Jej! Jaký bedničky. Dvě rare. Nice. Common Ranger kit. OK. Hell of a shot achievement. Nice. Tyron nám a Marcela nám vylevlovala, to je krásný, helejte se. Convoy upgrade unlocked, you have received one... reset token jsme získali, tím pomocí toho můžeme resetovat ty skill pointy. Tak získali jsme tu ženskou, co jsem chtěl, tu sniperku, tak to je krásný. To budeme alternovat možná s tou scoutkou. Tak dáme common. Z toho terária flashbacky. Steam grenade mod, to máme. Swift. Jo, to je, že když vystřelí, má 5% šanci získat jednu akci. Jednou za kolo. Spustí se to jenom jedno za kolo. Jaký recip? To tak bylo hodně slabý. Nebo ne? A poprvé, když se tahle jednotka pohne, získá 5% poškození na tohle kolo. 20 zdraví. OK. Dobrá. Tak, Gabe má nějaký, tam jsou granáty, ale on má... ten přidává 25 healing navíc, tak tomu dáme. Dobrá, a ty máš ještě nějaký věci, Gabe? A pr. 20 health navíc, untraceable. To už máš. Aha. Jo, tam ono to ukazuje i ty obyčejný. OK. Yeah. A ono to ukazuje i ty tohle z toho. Jasně, OK. Počkej. Gabe bude nejlepší. Nejlíp vybaven. Sidovi asi nic moc dát nemůžeme, co teďka už máme všechno tak nějak nej. Sniperka, Swift Barrel, ale jo, proč ne, dáme ti tohle, to není nic proti ničemu, tak, můžeme ti dát ten Ranger Kit, Evasion plus 5%, a když tahle jednotka nevystřelí to, za kolo, získá 30% šanci získat ještě jednu akci na začátku příštího kola. Prostě když zůstane skrytá, že jo, tak má víc akcí potom. Okay, to zní zajímavě. A i ty boty tam jsou, ty nový. A nebo máme rare boty normální, anebo ranger. Nejsou tady nějaký setový bonusy. Plus 0,5 movement range a plus 5 evasion, anebo dá 10 evasion. 10 evasion je asi lepší. Tak a Marcela nám taky vylevelovala, tam má nový hledí. 5% accuracy bonus, to je krásný. Konečně se třeba trefí. Tak a Marcela má i skill bodíky, to nevím vůbec, co má scout. Ještě za bodíky tady, to jsem ještě neodhalil. Když běží přímo, jako rovně, tak to neporuší to její skrytí, to je dobrý. A může střílet dvakrát. What? Masokrozní, kdyby byly sety, no ty krás, to by bylo zase extra komplikace už navíc. Ona může být Raider, Recon, Commando, anebo Slayer. Ten, jak efektivně zjistit, co ta daná jakoby klasa, řekněme, má za výhody nebo nevýhody oproti těm ostatním. Asi se koukat na ty aktivní ability, ne? Když střelím na zraněný cíl, získávám 50% šanci na kritický zásah, to je docela dobrý. Slayer, to bude takový masakrózní. Komando je, že ta jednotka hodí tu minu, která se umístí na zem. Mina
vybuchne, když se nepřítel přiblíží k jejímu dosahu. Ta jednotka nemůže umístit více jak dvě miny najednou. OK. A tohle je... Obfuscate, to slyším poprvé to slovo, OK. Target non-scout ally against hidden stat. Oh, můžu zacílit spřátelený cíl, který není scout a dát mu taky ten cloak, nebo ten hidden status, skrytý status. Tahle jednotka získává jednu extra akci navíc na začátku našeho dalšího kola. Tento efekt je ztracen, když je na zemi. Okay. A tohle to je Rampage. Vystřel a pokud je cíl sražen nebo zabit, vystřel znova se stejným efektem. Oh. Ty mini se mi docela líbí. Otázka, jaký mají dosah. Máme komando, půjdeme komando. Yes. Tady je co? 20% movement, nebo pohybový dosah, když je skrytá. Frag granáty tyhle jednotky... Tohle jsi hledal? Jo, to je ono, děkuju. snížení cooldownu na granáty. OK, beru. Dobrý. Tak jo. To je taky docela... tohle je docela komplikovaný pak už, když chcete se skládat ten tým. A komplikovaný docela jako v dobrém slova smyslu. Spřátelený jednotky nebo spojenci v dosahu 8 metrů mají pro tohle kolo 15% přesnost. A to je aktivní schopnost. Okay. Dobrý, půjdem hluboko do demoličního stromu. A sniperka, to je poslední asi klasa, která tady je, ne? Support, Vanguard, Sniper, Heavy Scout. Myslím, že pět jich tady je. Mám takový pocit. Tak, tady můžeme, máme Marksman, Střelkyně, Lovkyně, Stalkerka a Vražetkyně. Co dělá tohle z to? Tady jsou dvě a dvě, okej. Okay. Vystřel s 30% přesnost, s bonusovou 30% přesností a 30% bonusovým poškozením. Tahle schopnost stojí dvě akce. Takže prostě bonus. Takový aimed shot jako u Huntera ve WoWku. Prostě to trvá díl. Když vystřelí, ale je to lepší střela. Okay. Tohle je příště, když tahle jednotka zasáhne se střelou. Bude to kritický zásah. Tento efekt vyprší po dvou kolech, pokud není spuštěn. Střelkyně má vystřel a pokud má cíl plný život, střela získá plus 50% poškození navíc. Wow. A to je docela jednoduchý tohle, protože to je upgrade. To jsou upgradey té samé věci. 100% poškození navíc. Docela fajn, tady jsou pasivní schopnosti už. Tady je aktivní něco, super. Vystřel a jestliže ten cíl je na zemi nebo je zabit, tahle jednotka získá maximální množství akcí, takže si ji resetujou asi akční body. Okay. A tady máme concussive shot. Vystřel, cíl, který je zasažen, získá jakoby otřesen nebo něco takového status. Otřesené jednotky jsou přerušeny a nemohou jednat během svého dalšího kola. Neplatí na bose. Mně se docela líbí tohle, protože ti můžu jako fakt udělat slušné poškození. A nebo ten Marksman, ten je docela taky pěkný. Ale tohle se jakoby platí jenom na jednotky, které mají plný život, takže to je na takový ty čerstvý jednotky. Je to fajn. A tohle to můžu použít
všude. Půjdu to, já půjdu asasín asi. Pojem takhle určitě, a co je tady? Když tahle jednotka vystřelí naposledy vystřelí poslední náboj ze zásobníku, získá 25% damage bonus. Jasně, bonus poškození. A tohle to je... Když vystřelí první střelu z plného zásobníku, získá 15%. Ježišmarja. A tohle to je... Jestliže cíl střely má méně než půl života, střela získá 10% kritický. Jo, dáme tohle z toho. Tak a půjdeme pak dolů. Hele, uvidíme. Tohle je všechno takový... Všechno takový strašně teoretický. Vedlejší mise, ok. Každá jednotka může jít pouze na jednu vedlejší misi za kapitolu. Jakmile dokončíte požadované množství vedlejších misí, kampaň se posune dál a všechny nedokončené vedlejší mise jsou nedostupné. A kde mám vedlejší mise? Tohle side mission, ok. Tak pojďme na misi ještě. Půjdeme nějakou misi. Co kdybychom vzali teďka tu sniperku, co? Asi jo, místo... Vezmeme jí místo týhle z tý holky. Uvidíme. Tak. Eskvadra. Eskvadra Zura. Think it's high time for a supply run. The grubs will try to get in our way. So dig in and fight them back while you load up. Takže co teď? Oh. Kdo tam natáhl všechny ty krabice? Hold the supply point. Ah. Takže cože? Hold supply point. Oh, Gabe, Sid a Michaela musí přežít. Oba body drž po dobu dvou nepřetržitě po sobě jdoucích kol. Šajze. Tady máme... Nějaký pocit, že ty bedny by měly být vidět i přes tu mlhu, ne? Nebo ne, asi ne. Minule tam ta nebyla, co? A měl za to, že jsem je v jedné misi viděl přes tu mlhu. Tak nic, tak tady... Já tady jsou. A je tady, modrá, nahoře. Tyjo, tak to je pěkně... To je pěkně svízelná pozice tohle. Předpokládám, že tady budou nepřátelé a jít až docela blízko k ním. Jo, to není hezký. No, takže... No, takže kamo, 1800, no. 1800, kamo. Kordel. Nevím, proč jsem si vzpomněl na kordela. Tohle už smrdí bosem, je tam nějak moc prostoru, ale je to vedlejší mise, takže si říkám, že zase jako... Proč, co by tam dělal boss ve vedlejší misi? Boss bude asi jako po, na ukončování kapitolu, víš co? Máme nějaký nejvyšší bod tady? Jako docela se mi líbí pozice... Mě by se jako... U toho mostu, ale ona stejně jako nic netrefí, když se budou schovávat za ty jednotlivý tady. Tyhle místa, takže to nic. Ideální pozice je docela i tady, ve smyslu... Co to je za hnusný zvuk? Aha, tady další bedna. Jajks. Tady není samozřejmě žádná bedna, ne? A tady je bedna. Oh, wow.
OK. Ideální, ideální. Jako tohle je pěkná pozice, protože vidí člověk na celý tohle, že jo? Tady by se možná taky uživil sniper. Ale teď otázka, jestli to chci rozdělit, tu jednotku. Jo, aha, to není průchozí. No to je zrada. To já myslím, že to je průchozí, ty kráso. Že to je most. A on to není most. Třeba tam bude hodně mzáku na ostřel. No, to je dost možný. Takže, ty jsi co zač? Ty jsi v kulomečík. No hele, ty jsi to zatím... Dej sem. Uvidíme, co nás čeká zde. Nápady, nápady. Holka, ty půjdeš zatím sem, ať máš aspoň jednu Overwatch. Chceš to obejít? Ona má dost úzký ten, což je logický, že? Máme to takhle? Máme to takhle. No a Sid s Gabem půjdou dolů, no. Já nechci ho tam posílat úplně bez akce, ale uvidíme, no. Tohle je docela dobrý, ne? Tady. Celkově to je pěkně hnusný tohle, ale... tam jsem. Pojď zatím sem. Zatím nic, zatím nikdo nejde. Asi se prostě musíme dostat dovnitř. Prostě se musíme dostat čistě dovnitř. Jsi docela daleko od něj, to se mi nelíbí. Já jsem ji chtěl dostat sem, ale pak co když bude... Tady to nezní moc zrovna přívětivě totiž. Nic, dáme jí dolů. Dej na most. Na mostu, to je blbý, protože tady je spousta věcí, za kterých se můžou schovat a ona nebude mít úplně čistou střelu a bude to docela na prd. Jako dole to není moc lepší, no, ale uvidíme, odkud půjdou. Vůbec netuším. Double Overwatch. Oho. Ohohoho. Ah, kam mě posouváte? Navíc si ji nemůžu dát úplně na most, když jsem se jí celou dobu snažil posouvat s tímhle směrem. To by bylo... To by bylo docela nevýhodné. Hočkej, možná vezmeme prvé tohle z toho. Co máš za granát, holka? Můžeš je zabít všechny? Jo, můžeš. A to je myslím, že dobře použitý granát. To je velmi dobře použitý granát. Tak. Pojď si Overwatch sem. Sid bude
hlídat stále tohle. A tady je to prekérnější, ta situace. My se musíme dostat blíž, jenže tady není žádný kryt. 56% šance, 54% šance, tady jsou rozptýlený ty šmejdi, takže ten granát, co je tohle z toho, dig in. Já okay, pocit, že už tam asi není, co? Jej. No nic, kamaráde, ty to rozjedeš overwatchí. Musíš krýt tady, ty zkus vystřelit na ně, uvidíme, co se stane, no. To je krásný. Nejsem si jistý, ale jestli to chci... Hele, víš co, zkus ještě zasáhnout tohodle. Čivogo. Když otázka, jestli chceme riskovat, tak je to 50-50. Zásah. A zabít případně jednoho z nich. A nebo si nechat Overwatch radši. Já to asi dám na Overwatch a uvidíme. Jo, on střílí do... To není dobrý. Oh, ok, tady se Dobrá, takže tady je to asi... Spíš jí asi pošleme do háje, pač on to tam tak nějak ošéfuje. Jí hold musíme poslat zpátky, no. Tam toho ši nezvládají sami. Ty se musíš zbavit těle tří. Oh. Krev, trošku krve. Jeden. 38% šance, částečný zásah, výborně. Ty... Wow. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Zkus se znova. To už je lepší. Krát nám dochází náboje, máme poslední akci a poslední náboj. A okay, dáme Overwatch. Got a nice perimeter going. S tebou tady... Počkej, počkej, co... Ne, nemám já tady náhodou nějaký... Aha, ono ještě ale nebudu moc dělat žádný akce, ok, nic. Nic, tady to budeme dál krýt prostě. Tady to budeme dál krýt a uvidíme, jestli náhodou... Tady by to chtěl granát. Tady by to chtěl granát, ale ty granáty jsou takový. You gain supplies, enemy destroy supply. Jo. A ještě jedna nebo dvě. Ještě jedna nebo dvě. Musíme získat až sem a oni jim stačí. OK. Tady docela, to není moc dobře rozehraný. To teda není moc dobře rozehraný. Poslední náboj. OK. A výborně, OK. Máme poslední akci. Fuck. A já ne, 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 ne,
A ještě... Ideálně za kritický zásah. Sniperka, ta je na cestě, no, ale to tam nedojde tohle kolo ještě ani. Jo, má akci, proč má akci navíc? Protože nedělal žádnou akci vlastně, že jo? OK, to jsem zapomněl úplně, že má akci navíc. Tak dáme sem. ...82% šance, lepší tohle zabít než... No, on ho nezabije, ale 70% šance na kritický zásah. Oh! Oh! To je hezký. No, ty si tady užíváš, co si jde? Teď uvidíme, zdali... A je. Jo, si se nebude nudit za chvilku. Uvidíme, zdali bude stačit jeden ten supply, anebo jsem získal a oni zničili a je konec, nebo ne, ještě jeden musí udělat, ok. Ok, ten je kaput. Ty si přebij, prosím tě. Možná pistolkou, ať neplejtváš zbytečně. Yep. Náboje v hlavní zbrani. Gabe tohodlen z toho popraví, tím pádem získají ostatní akce. Nice, nice, nice. Tak ty, teď otázka, odkud budou chodit, ale no, to je... Já mám docela z toho chutí dostat sem. Je docela hezká pozice tady. To zkusíme. A navíc je tam bedna. Počkej, kamaráde. On už nemá akce? On už nemá akce, ok. Tak, sniperko, ty bys možná fakt mohla na ten most. Nakonec, pač jsem čekal, že tady budou nepřátelé, ale nejsou. To znamená... že sem půjdeš. Jo, sniperka na most pro bednu. Jo, teď už určitě. 58% šance. To je... Jo, to mi se... Jo, precision shot, ok. No, vyzkoušíme, uvidíme. Dole. Dobře. Ready. 34% šance, no, tak... OK. Zbytek si necháme na Overwatch radši. Uvidíme, co budou dělat. Dobrý, to je kaput. A my jsme bez nábojů ale. Takže mu musíme dobít. Získali jsme. Checkpoint. Není nikdo zraněný, není, že jo? Ne, no, no, no. Tak, výborně. Ty máš kolik? 3 akční body, no, a já nemůžu furt použít tohle. Proč? No valid target. Dobře, já nemám dostřel? Já nemám dostřel asi. Jo, tady bude dostřel. Okay. Mm-hmm. Teď můžeme. Na tenhle, 97 pro... Toho bychom mohli dorazit za kritický zásah? Nedorazíme, ale to nevadí. Tak. Náboje. 20% šance, je zoufalý. Kolik máš akcí? 2. Ale jo, oni jsou daleko. Jednou vystřelíme, uvidíme. OK. Beru.
Já jsem spokojený a jednou nastavíme Overwatch. Kdyby si chtěl tam ten jeden poslední přibližovat. Au! Kraj. Dostal. A je, výsadek. A nějaký pocit, že granáty ještě mít nebudeme. Zásoba, super. Tak, sniperka teďka vezme tohle. Ta nebude mít moc co dělat, tohle kolo. Pač vezme tohle a musí nabít ještě. Ale tohle by mohla zasáhnout, ale tohle zasahovat nebude. No, bude muset, protože nikoho jiného nezasáhne, okej. Okay. Dobře. Zase si to dá takhle radši, nebo dáme to takhle. By náhodou chtěli do toho volného prostoru. No a teďka co s tebou, kamaráde? Granát za dvě kola. Můžeme zkusit tu exploding shot, ale toho nezabije, takže to je k ničemu teďka ještě. Takže normální výstřel dáme. Všechno se tohle z toho digi, no co může za... No, to je ten pro spojence, tak nic. Tak normálně budeme střílet. Tohle taky nezabije. Dva výstřely můžeme ještě dát. Teď by to zabilo a já mám kejpoc, že to stejně... Ale něco to udělá. Vyzkoušíme, uvidíme. Jo, toho to úplně rozsekalo jedno. Wow. To jsem nečekal. Dobrý, ten je kaput. Ty si přebij, si jde. A dej mi Overwatch pro jistotu, kdyby tady náhodou někdo chtěl pobíhat. Tenhle poslední chudáček tady, co? Overwatch. Au. Ten zemřel. To jsme získali. Mission complete. OK. Jo, takhle říděj. Já jsem si říkal, jak říděj. Dobrý, tak takhle. Tak to bylo fajn. Dvě bedny. Rare. Jednu běžnou. To jsme získali za optional. Ale nemuseli jsme je porážet, stačilo, jedna ta bedna tam zůstala, no to je ono. Ale nemusel, everyone stay cool, this is a robbery. Achievement. Nemuseli jsme je dobíjet. Žádný level, wow. Tak, koukneme sice v bednách. Tady máme boty. Oh. Jo, snížený cooldown pro granáty a 15 zdraví. Tady máme prostý bonus, 30 damage navíc. A tady máme, to už máme Swift, takže, ale máme horší. Nemáme tak kvalitní, nemáme rare, máme myslím, že common. Když tahle jednotka vystřelí, má 10% šanci, že získá jednu akci navíc. Jednou za kolo se to může spustit, tahle schopnost. Jo. Takže tady myslím, že není asi moc co řešit. To jsou hrdinové přímo a tohle jsou prostě vojáci, obyčejný plebs. Okay. Jo, 30 damage navíc, ale beru. Dej to tam. A ty máš light barrel. Jo, to má lepší ten Swift. To je na tu broka, na tu krochnu. Takže o 5% ještě větší šance. Super. Autoloader. Tak a ta sniperka nic nemá lepšího, nebo... To už máme. To jsme jí dávali už, takže tady nic lepšího není. Ani žádný skill pointy nemáme.
Jediný, co máme... Hele, já můžu rekrutovat vojáky, OK. Můžeme rekrutovat někoho. Máme tady... Sniper, support a heavy. No, supporta nepotřebuji, ty mám technicky za to dva. No, myslím, že mám dva, nebo ko? Ne, já mám... Počkej, jak to máme? Dva vanguardy máme. Jednoho heavyho, jedno scouta, jednu sniperku, jedno supporta. Jo, support byl tam ty jedný misi. To jsme měli dočasně, okej. Takže rozhodně nepotřebuji vanguarda, který tady ale stejně není. Takže supporta nebo heavy, co? Nebo snipera? Support, heavy, jo, ty jsou všechny jsou na levelu 2, tenhle. Ty jsou zachráněný. Jo, vidíte, to jsou ty zachráněný, ty já můžu rekrutovat. Ty byly dobrý. Who Justus, Whiplash. Darren Dice Huffman. Nebo chceme snipera. Co myslíte? Sniper. ...40% bonus. Tak, uvidíme, co tam bude lepšího. Uvidíme, co tam bude pak lepšího, když tak. Já už teďka nebudu přeorganizovávat ty věci zase. Takže to takhle necháme. No vzhledem k tomu, že už máme půl desátý, tak to takhle necháme už. Takhle bejt. Jo, yes, chci do hlavního menu. Oh, Gears Tactics, to je super. Je to fajn.